Ahoj, vítejte u nás doma a také u pořadu Věda na doma. Jmenuji se Jan Klusák a jsem z Ústavu fyziky materiálu Akademie věd České republiky. Na Ústavu fyziky materiálu se zabýváme fyzikálními vlastnostmi materiálu a díváme se na to, jak struktura materiálu ovlivňuje jeho vlastnosti. V jednom z předchozích dílů jste se dozvěděli něco o elektrických a magnetických vlastnostech materiálu. Ověřili jste si, že hliník magnetický není, měď magnetická také není. Co třeba naše mince? Naše měděné mince, ale oni asi nebudou úplně měděné. Taková mince je pravděpodobně ocelová a jenom potažena tenkou vrstvičkou mědi. Pojďme se nyní podívat na nerezovou ocel. Je nerezová ocel magnetická nebo nemagnetická? Přitahuje se k ní magnet anebo ne? Tak někdo říkáte, že ano, někdo typujete, že ne, a asi máte všichni pravdu. Dokonce závisí na tom, jaká ta nerez je, jaká ta ocel je, jaké má chemické složení. Já tady mám nerezový drát, je to austenitická nerezová ocel, a mám tady malý magnet. Podívejme se na to, jestli se drát magnet k magnetu anebo magnet k drátu přitahuje. Tak nepřitahuje. Taková nerez je skutečně nemagnetická. Nicméně je to tím, že ta struktura té oceli je, jak už jsem říkal, austenitická. To, že je austenitická, tak znamená to, že jakým způsobem jsou uvnitř té oceli naskládány atomy. Je to do nějaké takzvané austenitické krychlové mřížky. Kdybychom ale uspořádání těch atomů změnili do mřížky martenzitické, tak potom by na to možná magnet chytal. Pojďme to vyzkoušet. Jak změníme atomární uspořádání uvnitř krystalické mřížky? Jedině násilím. Použijeme tedy násilí. Takže mám tady drát z austenitické nerezové oceli, na který magnet nechytá. Zkusme ale změnit krystalové uspořádání této oceli. Pečlivě jsem přeskládal atomy a nyní už je ocel magnetická. Docela pěkně na ten drát magnet chytá. Zajímavé je, že magnetická je jenom v tom místě, kde jsem ty atomy přeskládal. O kousek dál jsou atomy stále naskládány v austenitické mřížce a magnetické to není. Tady to magnetické je. No, jenomže já vím, že ve sběrně surovin dávají za nemagnetickou ocel více peněz, takže bych to chtěl dostat zpátky. Použijeme k tomu teplo. Tímto hořákem zahřejeme konec drátu až na teplotu, při které dochází k rekrystalizaci, ke změně té krystalové mřížky. Atomy se opět naskládají do austenitické mřížky a ocel je zase nemagnetická. Teď jste viděli, jak na struktuře závisí. V tomto případě na tom, jak jsou uspořádány atomy, tak závisí magnetické vlastnosti nerezové oceli. Ukažme si ale ještě mnohem hezčí kouzlo. Totiž na jednom veletrhu vědy se mě jeden malý klučina zeptal, a když to zahřejete, tak se to vrátí do původního stavu? No tak ten drát už zůstal placatý. Ale máme tady materiály, které to dokáží. Mám tady materiály, které skutečně dokážou docela chytře měnit svoji strukturu a zároveň měnit svůj tvar. Tak například takovýhle drát já můžu nějak pěkně zdeformovat, udělat z něho drát deformovaný,
nebo takovou pěknou pružinu můžu naopak natáhnout a ukázat vám, jaké mám rozpětí křídel. No, teď kdybych to chtěl dát do původního stavu, tak to bude docela nelehký úkol. Jenomže tenhle ten materiál to dokáže docela inteligentně. Použijeme horkou vodu. Tento drát má totiž paměť. Pokud použijeme horkou vodu, tak tou horkou vodou zahřejeme nejprve ten zkroucený drát a podívejme se, co se stane. Okamžitě se narovná a je z něho zase tady ten kulatý. No a nebo použijeme tu pružinku, kterou dokážeme v horké vodě parádně dát do původního stavu. Možná vás napadá, co je to tedy za materiál, co dokáže takováhle kouzla. Jsou to kouzla, ale jsou to fyzikální kouzla. Je to takzvaný nitinol, nity, tedy slitina niklu a titanu, přičemž ten nikl a titan jsou tam zastoupeny přibližně 50-50%. A podle toho zastoupení, podle toho, kolik je tam niklu a titanu, tak se také mění to, při jaké teplotě ten materiál mění svůj tvar. Čím to, že mění svůj tvar? On totiž při nějaké teplotě mění svoji strukturu. A to bych ukázal tady na tom obrázku. My máme nějakou nízkoteplotní strukturu martenzitickou. Tu můžeme nějakým způsobem deformovat. A jestliže zahřejeme ten drát, tak se ta martenzitická struktura mění na austenitickou. Podobně jako u té nerezové oceli, kdy jsem tím hořákem to zahřál a martenzit zpátky rekrystalizoval na austenit. Tady ta teplota je podstatně nižší, stačila nám klidně i jenom horká voda a přesto dochází ke změně krystalové mřížky z martenzitu na austenit. A jestliže se tam ty atomy přeskládávají, tak se také uvolňuje napětí, kterým jsem to deformoval, a to uvolněné napětí způsobí zase zpátky tu změnu toho tvaru do původního. A tím pádem z toho ohnutého drátu jsem dostal rovný, nebo z té narovnané pružiny jsem dostal zase pěknou pružinu. Jedním také typem toho nitinolu je takzvaný superelastický materiál. Je to drát, který je elastický. Elastický znamená pružný. On je dokonce superelastický, že snese obrovskou deformaci a přitom se vrátí do původního stavu. Je to vlastně drát, který má tu rekrystalizační teplotu někde pod bodem mrazu a tím pádem v tomto okolním vzduchu je neustále v horké lázni a neustále se vrací do původního stavu. Takže i když na něm udělám smyčku, tak se vrátí do původního stavu. Je super pružný. Opět nitinol. K čemu jsou takové dráty s tvarou paměti dobré? Mají řadu využití, například v lékařství. Mám tady jednu ukázku takzvaného stentu, což je jakási kovová síťka, která slouží k výstuze cév. Někdy bývá i z jiných materiálů, ale já tady mám zrovna nitinolovou. A výhoda té nitinolové je, že dobře drží svůj tvar. Ten stent slouží pro pacienty, kteří mají zúžené cévy a zavádí se tahle síťka pomocí katetru, pomocí takové trubičky. My, když ji natáhneme, tak ona zmenší svůj průřez. Potom ji můžeme trubičkou zavést třeba do cévy a tam tělesným teplem se ta trubička roztáhne a zvětšuje průchodnost té cévy. A tím pádem ten pacient dále může kvalitně žít, protože má opět průchodné ty cévy a může žít z tohoto ohledu bez rizika. Ty nitinolové stenty se používají hlavně v místech, kde dochází k ohybu. To znamená třeba v lokti nebo pod kolenem, protože tam dokáže ten nitinol tím, že si pamatuje svůj tvar, i v případě ohybu té končetiny potom dobře zaujímat svoje místo a dobře fungovat.
Podobně se nitinol používá také na rovnátka, na fixní rovnátka. Možná je máte někdo z vás v ústech. Proto tady se využívá té vlastnosti, že nitinol je schopen táhnout velikou silou a to dlouho. Takzvaně nerelaxuje. To znamená, neuvolní se to napětí v tom drátu a dokáže táhnout dlouho, proto také se může s těmi nitinolovými rovnátky chodit na vyvložkování také za delší dobu než s běžnými. Možná vás napadlo, jak donutit materiál, který si neustále pamatuje svůj tvar, aby se ten tvar naučil. Jak donutit ten drát, aby držel právě ten tvar toho stentu nebo právě ten tvar té pružinky. Tak tu pružinku je třeba prvně vytvarovat třeba namotáním na nějaký kovový váleček a je potřeba tu pružinku nebo ten drát zafixovat na koncích. Protože ten drát potřebujeme tepelně zpracovat. A to při asi 550 stupních Celsia na čtvrt hodiny. Kdybychom to nezafixovali, tak se nám ten drát, který byl původně rovný, opět narovná. Ale pokud to zafixujeme, strčíme do pece na 550 stupňů Celsia, asi na 15 minut, tak v té peci už v tomto tvaru drát zůstane a atomy zaujmou tu vysokoteplotní strukturu austenitickou. Po ochlazení, prudkém ochlazení do vody, dostáváme nízkoteplotní strukturu martenzitickou, která bude mít stále tento tvar. Potom můžeme fixaci už oddělat a materiál si pamatuje tento tvar. Na závěr povídání o materiálech s tvarovou pamětí vám ukážu, co si takový materiál dokáže zapamatovat. Mám tady takový křivý drát a pokud má mít tvarovou paměť, tak ho vyzkoušíme, co si pamatuje. Opět použijeme horkou vodu a drát ponoříme do vody. Ano, drát zjistil, že voda je horká. Takže pamatuje si dobře. Kdybych ho strčil do mrazáku, co se stane? No, neukáže nám, že voda je cold, ale takhle funguje docela dobře. Mám tady ještě jedno kouzlo. Objevili jsme totiž perpetuum mobile, ale nikomu to neříkejte. Perpetuum mobile je totiž zařízení, které vykonává pohyb bez toho, že bychom mu dodávali energii. Jak vidíte, toto naše perpetuum mobile nemá žádný motor, žádné baterie. Stačí ho jenom ponořit do vody a už pracuje. No, asi správně namítáte, že v tom bude nějaký háček. A to skutečně. Toto zařízení, už neříkám perpetuum mobile, ale je to tepelný motor, totiž má navinutý drát s tvarovou pamětí. Ten si pamatuje svůj rovný tvar. Já ho tady neustále křivím a on se neustále narovnává a snaží se svým pohybem z té kladky vyklouznout. Jenomže, jak asi sami namítnete a poznáte, brzy se dotočí, jakmile ta voda vychladne. Děkujeme vám za pozornost při sledování Vědy na doma, tentokrát o materiálech s tvarovou pamětí a také o tom, jak závisí magnetické vlastnosti nerezové oceli na tom, jestli je tam austenitická nebo martenzitická krystalová mřížka. Vidíte, že na struktuře materiálu závisí. A to je také důvod, proč se na Ústavu fyziky materiálu intenzivně zabýváme tím, právě tím, jak struktura ovlivňuje vlastnosti. Případně, když chceme mít materiálu nějaké vlastnosti, jakou by měly mít strukturu tyto materiály. Takže děkuji vám za pozornost.